Ahoj, jmenuji se Šimon Hacek a právě sledujete prezentaci mojí semestrální práce do předmětu BMGA. Téma tento rok bylo cesta na fit, tedy artefaktem měl být reálný či fiktivní dopravní prostředek. Já si zvolil auto rodičů. První úkol se týkal rastrové grafiky a spočíval v tom, že jsme měli vzít jednotlivé fotografie artefaktu, svoji osoby a nějaké fotografie z okolí fakulty. Tyto fotografie jsme měli spojit do jednoho obrázku v libovolném rastrovém grafickém editoru tak, aby to vypadalo, že s artefaktem nějak interagujeme. Musel jsem tedy dojet domů a auto vyfotit. Můj proces u obou výsledných obrázků vypadal podobně. Nejdřív jsem vymaskoval artefakt a vložil do prostředí. Zkoušel jsem aplikovat různé transformace, aby byl artefakt co nejvěrohodněji umístěn, a poté jsem mu přidal stín. Když byl artefakt realisticky umístěn ve scéně, vložil jsem do obrázku sebe. Na závěr jsem se možná trochu moc hrál s náhodnými filtry a blending módy, dokud jsem nenašel kombinaci, se kterou bych byl spokojený. Zde je náhled jednotlivých vrstev. A zde jsou výsledky. Druhá část se týkala vektorové grafiky. Většina obrázku byla vytvořena obtahováním reálné fotografie, až na kola a SPZ, které byly vytvořeny překryvem. Pro začlenění automatické vektorizace jsem nechal zvektorizovat celou fotografii a pak z ní odebral části karoserie. Mým cílem bylo tyto části použít pro napodobení odlesku světla na artefaktu. To mi bohužel nevyšlo tak dobře, jak jsem čekal. Z třetí části 3D grafiky jsem měl trochu strach. Model auta není úplně jednoduché udělat. Ale pomocí skvělého tutoriálu od YouTube kanálu Blue Inversion se mi podařilo artefakt vymodelovat. Na internetu jsem si našel nákres artefaktu a začal jsem pracovat. Dobrou a zároveň špatnou vlastností artefaktu byla jeho symetričnost. Stačilo vymodelovat pouze polovinu auta díky funkci zrcadlení v Blenderu, ale taky mi kvůli tomu vznikaly podivné grafické artefakty uprostřed auta, se kterými jsem docela rozbojoval. Po vymodelování jsem hodněkrát zkoušel provést render, protože se vždy ve výsledku objevil nějakou chybu a render musel opakovat. Na závěr bych chtěl poděkovat autorům podkladu pro textury za bezplatné poskytnutí jejich práce a mým rodičům za to, že mají auta.